Čauky, já vás po dvou měsících vítám u nového videa. A za tu prodlevu se omlouvám, ale já jak točíme pro Humbug, tak nemám moc chuť pak točit ještě u sebe doma. A takže bohužel, ale snad se to zase rozjede, uvidíme. No a dneska to bude tak. A bude to tak, který se jmenuje Thank You Next. A vlastně vznikl tak, že vzali písničku od Ariany Grande, která zpívá o svých ex-přítelích. A vlastně napasovali to na knížky někdo v zahraničí. A jsem Karo Česka to přeložila Martě se Zuzkou. A jejich video, odkaz na to jejich video vám dávám dolů do popisku. A já to točím, protože mě nominovala Olivka z Reading Maniac. A video vám taky hodím dolů, tu její. Určitě na to mrkněte a nebudem toho kecávat, jdeme na to. První částí toho textu, ke kterému se vztahuje ten tek, je... Mě hrozně fouká, já nevím, jestli to uslyšíte, ono to hrozně piští skrz ty okna. Ach jo! První částí toho textu je část Thank You Next, a ne knížka, kterou jsem nedočetla. Jestli jste četli teďka moji poslední nebo jednu z posledních recenzí, tak já se bohužel musím přiznat, že je to Na větrné hůrce od Emily Bronteové. Za mě ta knížka byla strašně zmatená, bohužel jsem se do ní vůbec nemohla dostat, dočetla jsem to někdy na 160. stránku a odložila jsem to s tím, že to fakt nedám. Já na moji obranu třeba jsem přečetla Anu Kareninu, zbožňuju ji a mám hrozně ráda klasiku. Bohužel tady u té knížky jsem vůbec nenašla nic, co by mi to mělo přidat, krom toho, že bych se mohla možná někdy líp orientovat v nějakých vztazích a třeba si to začít kreslit nebo něco podobného. Je to hrozný chaos a aspoň teda za mě byl. Takže bohužel Na větrné hůrce jsem nedočetla. Vím, že mi spousta lidí psalo, že to je jejich srdcovka, že to zbožňují a já vám to neberu. Já jsem hrozně ráda, že se ta knížka někomu líbí. Za mě bohužel ne a k maturitě bych ji taky nedoporučila. Nicméně, pokud scháníte krásné knížky a klasiku a do vaší knihovny, tak rozhodně doporučuji tady to vydání od Odeonu. Já už mám těch knížek asi 25 a vypadají prostě nádherně vedle sebe. Můžete z nich uspořádat duhu a vlastně vychází všechno, co potřebujete, kromě té Anny Kareniny, takže doufám, že jenom jde i ta Anna Karenina. Další je One Thought Me Love, a ne knížka, která mě naučila milovat. A vy asi víte, co to je. A je to naprosto bez debat selekce, protože selekce mě naučila milovat Young Adult, selekce mě naučila milovat ty příběhy, ty jednotlivé postavy. Je to nádherná knížka, která je víceméně o spolupráci. Oni se na začátku nemilují nebo nemají tak moc v lásce a spolupracují spolu, protože musí. A je to strašně krásná knížka. Je to stará knížka, ale krásná, kterou si musíte přečíst. A je to jedna z těch knížek, která mě dostala k tomu, že teďka dělám to, co dělám a jsem za to hrozně vděčná. Takže knížka, která mě naučila milovat, je Selekce a vlastně i pak všechny další díly a doporučuju vám to, určitě se na to podívejte. Další je One Told Me Patience, a ne knížka, která mě naučila trpělivosti. Knížka, která mě naučila trpělivosti, je knížka od hostu a jmenuje se Problém tří těles. Já bohužel tady nemám ten přebal, nevím, kam jsem ho dala, ale je to Problém tří těles, je to sci-fi a je to velmi náročná knížka, co se týče fyziky, matiky a všech těch zákonitostí, co tam platí a vy to vlastně musíte pochopit, abyste vůbec pochopili ten příběh. Ale je to strašně skvělá knížka na druhou stranu, akorát to prostě není ta knížka, kterou přečtíte za den nebo za dva. Já jsem ji četla asi 10 dní, protože opravdu se vracíte kolikrát, čtete si jeden odstavec xkrát, abyste to pochopili, ale je to skvělý. A bohužel zatím jsem nenašla odvahu pustit se do dalších dvou dílů, protože je to trilogie. A ty další dva díly jsou ještě dvakrát tlustší jak tohle a já bych to četla podle mě jako třeba měsíc, dva. Ale rozhodně k tomu jako tu odvahu časem podle mě najdu, protože tohle bylo skvělý, ten příběh je úžasný, je to výborně vystavený. A pokud máte rádi náročnější knížky, náročnější sci-fi a tak, tohle je jedna z těch knížek, která za mě rozhodně stojí za to a doporučuji vám si ji přečíst. Takže knížka, která mě naučila trpělivosti s knížkou a se čtením, je rozhodně Problém tří těles. A další tady máme One Told Me Pain, a ne knížka, která mě naučila bolesti. A většina lidí to vzala tak, že ten příběh byl tak silný, že je zasáhl a že je to bolelo. A tak, já jsem to vzala trošku jinak a knížka, která mě naučila bolesti, protože fyzicky trpím, že ta knížka vůbec existuje, je knížka Terapie s dílením. Já už jsem to v jednom videu říkala, za mě je to ten naprosto zbytečný kus papíru, naprosto zbytečný voskovaný kus papíru, naprosto zbytečné fotky, toner, všechno, prostě tahle knížka je za mě úplně zbytečná. Pokud přijdete s nějakým projektem, který je úspěšný na Instagramu, je úspěšný na internetu a vlastně používá internetové konverzace a to všechno,
tak proč to vydávat knižně? Jako proč? Prostě tohle je za mě fakt knížka, u které já trpím, fyzicky trpím, že to vůbec existuje. A jediný důvod, proč mám v knihovně, jsou tagy, jako je tenhle, kde já ji prostě chci zmínit. A ještě ji nechci dávat pryč, i když fyzicky trpím i z toho, že ji mám v knihovně. Ale tohle je za mě úplný fail a nemělo to být knižně za mě. Takže bohužel terapie sdílení. A vím, že ji spoustu lidí zbožňuje, vím, že teďka vyšel druhý díl, ale ne, za mě tohle ne. Další, co tady mám, je I'm so fucking grateful for my ex. A ne kniha, která se mi po čtení líbila. Postupem času už tolik ne, ale něco mě naučila. Já tady mám knížku Slečna M od Caroline Woodsové. Tohle je knížka, která vypráví dvě, nebo jsou tam dvě dějové linie. Jedna se odehrává během druhé světové války a ta druhá se odehrává asi 30 let potom. Přesně, dobře. Pojednává nejenom o koncentračních táborech, vlastně vůbec nepojednává o koncentračních táborech, ale o tom, jak žili třeba Němci v té době, jak byly vnímané lesby a gejové a takhle, ale i takový ti, jako, co chodí do klubů a prostitutky a podobný. A je to velmi silný příběh a mně se to podečtení fakt strašně moc líbilo. Teď, když to vezmu zpětně, tak bylo to trošku... Dalo by se toho napsat asi trochu víc a líp, ale ta knížka je dobrá. Nicméně naučila mě to, že všechny knížky o druhé světové válce a o koncentračních táborech nemusí být jenom z pohledu těch, kteří byli takovým strašným způsobem dehumanizováni, když to tak řekneme. Ale může to být i z pohledu lidí, kteří byli součástí té války a byli na té vítězné straně v uvozovkách a vidíme, že to taky nebyl úplně žádný med, takže za mě je to tam je knížka, která by vám mohla otevřít trochu oči a která by vás mohla něco naučit a která by se vám mohla líbit. Takže Slečnu M já doporučuji. Další tady máme knížku, kterou teď čtu a nebo na ní myslím. Já tady mám knížku Má chudinka Jane a vy asi víte, já jsem točila nějaké stories ohledně toho, jak se mi strašně líbila na začátku, byla výborná, prostě to ocípalo, bylo to vtipné, milé, laskavé, strašně mě to bavilo. No a pak se to zlomilo někde okolo 250. stránky a začalo to být takové utahané, už podle mě autorky trošku ztrácely slinu. A trochu mě to mrzí, protože ten začátek byl fakt jako pecka, takže z toho jsem taková jako na rozpacích a proto na tu knížku pořád myslím. Ale jako doporučuju vám, já bych si ji přečetla ještě jednou, ale bohužel to za mě jako trošku zkazily autorky. Jinak ta knížka je o Janě Érové, od Charlotte Bronteové. Shodou náhod jsem tady měla knihu od její sestry, která se mi nelíbila, nicméně. Janu Érovou si určitě přečtu, já jsem ještě nečetla v originále celou, já jsem četla jenom část. A ne proto, že by se mi nelíbila a že bych ji nedočetla, ale protože jsem nějak zkoušela číst nějaké věci k maturitě a prostě jsem pak zjistila, že asi ne, ale určitě si ji přečtu. A ta knížka je vlastně jako parodie, dejme tomu, na Janu Érovou, ale je to výborné. Jana Érová v této knížce vidí duchy a její nejlepší kamarádkou je Charlotte Bronteová. A jako, je to skvělý a vlastně na konci zjistíte, že ten příběh se takhle opravdu stal. Ale během toho příběhu Charlotte píše knihu, která vlastně bude pak tou oficiální Janou Érovou, kterou ona vydá. A na konci se ptá jako té Jany, Janě, a nemám to fakt napsat podle jako skutečnosti, jak se to stalo? A Jana, ne. Prostě, to by ti nikdo nevěřil, musíš to napsat takhle, jak jsi to napsala. Je to skvělý, hrozně se mi to líbilo, ale bohužel, jak říkám, ten konec, nebo ta druhá polovina, druhá třetí třetina knížky, zkazilo se to trošičku, no. Takže bohužel. Další a poslední částí té písničky je kniha, která s tebou vydrží, aneb This One Will Last. A za mě je to Ústřičková smutná smrt, protože... Jako to je nejlepší knížka na světě, podle mě. Fakt jo. Je to básnická sbírka od Tima Bartna a já ji mám ve 4 vydáních. Jednou mám i dokonce tady tu, která vyšla ke speciálnímu 20. výročí, kterou jsem si přivezla z Londýna. A ta knížka je doplněná o ilustrace Tima Bartna, které já zbožňuju. Je vtipná, je krátká, nebo to vlastně ani není plus, já bych ji chtěla ještě tak 6x další, ale je to úžasný, dokonalý. Tohle potřebujete. A rozhodně si myslím, že to jako potřebujete ve všech možných verzích, úplně stejně jako já, protože třeba toto anglicko-francouzské vydání, které jsem si přivezla teďka z Francie, je taky boží.
české vydání je boží, smekám před překladatelem, protože tohle je jako fakt pecka, já to četla v angličtině xkrát a v češtině je to stejný a v obojí je úžasný, takže Ústřičko a smutná smrt je knížka, která se mnou rozhodně vydrží ještě hodně dlouho a doufám, že až jednou budu zase točit nějaké video, kde ji budu zmiňovat, tak takhle ta hromádka už bude třeba sem. Ne, ono bohužel z těch vydání tolik nevyšlo, ale teďka koukám po španělském, protože to se mi taky líbí. Tak jo, takže ode mě je to všechno. A co se týče knížek, které jsem tak nějak chtěla zmínit a které si myslím, že je fajn o nich mluvit. Třeba Slečna M. Ale je fajn třeba se zamyslet i nad tímhletím. A já budu hrozně ráda, když mi dáte do komentářů vědět, co si o této knížce myslíte, protože mám pocit, že jsou jenom dva tábory lidí. Jeden tábor, ten stojí se mnou na jedné straně a říká, že tohle by se mělo prostě zahodit. Druhý tábor je ten, co to zbožňuje a uctívá, tak já nevím. No a teďka bych chtěla nominovat já tři lidi, kteří by to podle mě měli natočit a u kterých se hrozně těším na ty vaše odpovědi. První je Epileptic Reader, protože myslím, že Vojta už nemá co točit, že jo, Vojto? A že bys tohle mohl natočit třeba se svojí ségrou. Pak tady mám dalším nominovaným za mě Ondra Merdl, protože by mě taky zajímalo, jak tohle to pojmeš a jaké knížky zmíníš, to jsem zvědavá. A myslím, že knížka, která s tebou zůstane, bude asi divotvůrce, tak jako odhaduju, ale necháme se překvapit. A třetím člověkem je Alice Books a určitě její profil sledujte, já vám když tak dám dolů odkazy na všechny tři nominované a mrkněte se k ním. Já doufám, že se vám ten tag bude dělat dobře, jako se dělal mě. Já jsem prakticky moc nad těmi knížkami nemusela přemýšlet, protože to přišlo úplně samo. Takže tak. No a doufám, že se vidíme zase někdy příště. Já tady mám ještě jeden rest, jeden tag, do kterého mě nominovala Foxy a který je už trošku, že jsem nemohla moc najít knížky, které by tam pasovaly, takže to ještě uvidíme. A to je ode mě všechno. Mějte se krásně a děkuju za nominaci. Děkuju za to, že jste to dokoukali, doufám, že jste to dokoukali. A uvidíme se příště. Mějte se krásně. Čus bambus a čau kipa.